Je, co se děje? No, nejsem odbornice, ale asi se začínají líhnout. No to je, to nemůžou. Musím říct Dulče, že už se líhnou. Ale Miku, jak dlouho trvá jágrakům, než se vyklubou ven? Většinou tak den. Vždyť to je spousta času. Běž najít Dulče a já někomu řeknu, aby zatím vajíčka pohlídal. Ušetřím ti práci. Pohlídám je já. Cením si toho, princezno, ale nevím, jestli jsi dost velká. Všichni říkají, že jsem dítě. To proto, že jsi dítě. Ale hlídat děti můžu. I vajíčka. Jsem dospělejší, než myslíš. Proč mě jen všichni považují za malou? To o mě neví nic víc. Vždyť já jsem pro ně toho tolik udělala. Poukni se, co víc říct, co má invence. Ta vymyslí, co chcem. Mám hlavu instrument a ten maká na 100%. Zvládnu pálivý problém i nejtěžší snad. Dospělá jsem, koukej za mnou, můžeš teď stát. Říkám, vážně se neboj, vždyť na mě spolech je. Běž a na mě to nech, já už dospěla jsem. No, bude jenom hlídat vajíčka. Tak jo, slib mi, že přijdeš, kdyby něco. Ale nic se nestane. Mik to říkal, jenom dám pozor na vajíčka. Já to zvládnu. Hned jsem zpátky. Dobře. Mě nech to, já už dospěla jsem. Vejce chrání se hebce a polštářem jen. Pod mou ochranou jsou, já už dospěla jsem. Teplem zahřeju vás, vždyť já už dospěla jsem. Na svět přijít je čas a být velcí.